Pominky, Magickem. OK, takže zdravím všechny lidi, co jsem ještě nesežral. Já jsem Fasty, vítám vás u dalšího videa. No a co to je za video? 25. února jsem vyrazil na akci For Fans, která se konala v Kongresovém centru v Praze. Takže můžeme se rovnou vrhnout na to. Víte, jak poznáte idiota? Furt se připomíná, že si mám vzít sluneční brýle a pak na ně stejně zapomene. Jo, paku. OK, pokus číslo 2, teď už snad mám všechno. Overwatch. Dáte nějaký fight? Reaper versus Soldier? Nice, díky. Já ty chipsy nemám. Kamo, nemám je. Věděli jste, že víc lidí zemře na útok krav, než na útok žraloků ročně? Čau, já jsem tady a mluvím tady do tohohle pro tohohle člověka, který nevím, kdo je. Čau. Čau. Prava, pardubice. Akce. No tak jak on je na Prailinger, robím také promo, že si proti nemůžu hráči CSKary zahrať a oproti sa nám podarilo konečne vytvoriť celkom dobrý brandovo look Davis z tanku, takže začína to mať konečne dobré. Oh my god, to je ten řízek. Tak řízku vysvětlíš teda, co je to ten famous prank, jo? Vy jste tady všem mým kameramanům. Ahoj. To, co tady vidíte, je famous prank. Protože já s Tapadlou udělám takový prank, že si vytyčíme nějakou osobu. A není zasáhneme celým tímhletím paparazzi týmem. Mám ještě jednu kameru, jestli chcete. Takže to bude zajímavý. Nicméně já to budu točit z povzdálí a ostatní to není zasáhnu. To je ten slavný youtuber, prosím, řekněte o něco. Řík to piče! Řekněte nám něco, prosím, řekněte nám něco, řekněte, prosím. Dobrý den, já jsem Tomáš, tak jako mám 100 000 odběratelů a prostě OK, děkujem, řekněte nám něco, prosím, nedělejte. No tak, řekněte nám něco na tuto tu akci, prosím. Co to myslíte? No, o čem? No, tak jste slavnej, ne? Tak nejsem slavnej. Ani sám se řetete, pane. Jak se vám tady líbí? Je to je like fajn. No, je to líbí. My tady skáčeme pár hůr. Co to myslíte? Mají vás to? Mě taky, čau. Pojďte na nově. Darováte. Bylo tady demonstrace za svobodný Česko, to je takový
kamer na mě nikdy nemířil, se z toho úplně nesvůj. No, zasvouhlý Česko proti EET, jednoduše řečeno. Podívej, tady jsem to takhle už rozklikl a teď to vyhlásíme. Dobře, takže to je druhý místo. Ano, super. Takže druhý místo ohledně KitKatový soutěže tady právě na 4Fans. Tak píherce, který sem přijde na pódium, se jmenuje Tereza Hucová. Prosíme o velký potlesk. Prosíme, ať se přijde. Ale velký potlesk, ale jestli tady je. Jde? Jo, vypadá to, jo, tady, super. Já jenom takhle hodím tady KitKat, nezabijte se, házím KitKat. Supy. Dej si pauzu, dej si KitKat. Přesně. Tak, my ti moc krát gratulujem. Užij si cenu. Cena je poukaz na židli od? Od DX Raceru. Která si myslím, že se bude naprosto hodit k tomu, když budeš stříhat 8 hodin. Jak dlouho stříháš teď třeba videa? Jak dlouho? Záleží na tom, jak je dlouhý. Dobře, tak třeba... Ale jako není problém i 6. 6 hodin. Není problém. Dobře, tak znám někoho, kdo stříhá třeba 12 hodin v kuse. Tak když budeš stříhat tak, aby tě nebolala záda, tak my si na tebe vezmeme kontakt, tam naše kolegyně se ho napíše a my ti pošleme. Takže ještě jednou obrovský potles a gratulujem. Tak a teď se teda jdeme pustit to tvoje video. Takže režie pusta! A hlavně tam nejsou žádný mosty. Žijíme si v těm Minecraftu. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. Enjoy it. Dobrá, já vás vítám a dneska jsem měl krásně, doufám, že vy taky a pokud jste to nebyli, tak lítejte, že to bylo úžasné. Ok, ahoj všichni, takže já jste ten 4Fans, což asi dobře víte, protože typu, že už mnoho lidí přede mnou tady k tomu videu mluvilo ohledně 4Fans. Co bych vám do tohohle videa řeknu, dejte tomu like, komentujte ho, tady mistra odebírejte určitě. A dneska to tady bylo super a kdo tady nebyl, tak přišel rozhodně o hodně a moje jméno MD a zatím ahoj. Jo, dobrý? Jo. Super, jo. Jo, jede. Určitě jo. Jo. 100 pro. A to by bylo 4Fans všechno. Jestli se vám video líbilo, tak ho ohodnujte páčtečným palcem nahoru. No a zanechte po případě komentáře, co bych měl vylepšit, jestli svoji gestikulaci, svoji artikulaci, svůj verbální projev. A teď stejně tomu asi polovina mých diváků nevy... Ne... Ne... Ta... Ta... Ta...
nerozuměla, takže po případě se zeptejte, co to znamená v komentářích a já budu muset užít Wikipedii. Já jsem byl Fasty na kanále Fast Show, kde natáčím vlogy a u dalšího videa čau a Alon Zip.